Já to neudělal. Viděli jsme tě u stolu s počítači. Já to nebyl. Vážně, podle mě vypadáš dost nakaženě. Cítím se úplně dobře. Jak mi vysvětlíš nefunkční garderobu? Myslím, že toto trapnější už to být nemůže. V knihovně jsem byl, ale počítače nenakazil. To ty počítače nenakazili mě. Vážně? Jak? To je nepříjemná otázka. Nepříjemnější než chirurgická operace na odstranění mojí nohy z tvých zad? To zřejmě ne. Trénoval jsem si líbání s jejich USB porty. No, když jsi to nebyl ty, tak kdo? Když jste odcházeli, byla tam jen jedna osoba. Anglický slovník. To znamená jenom jedno, že patří někomu, kdo mluví anglicky, nebo někomu, kdo tak nemluví a angličtinu se učí. Bezva, to zužuje naše pátrání na celičkou planetu, Jamie. Otevři ho, třeba v něm budou stopy. No, zdá se, že to patří nějakému panu poděkování. Mrkně se nakonec. Čárový kód, dej to sem. Vzdejte to, nebo... Nebo co? Pojďme zajít do knihovny. Dobrý den, rádi... Rádi bychom... Věděli, kdo tady byl. Včera poslední. Nerozumím. Tak už to řekněte. Dobrá, řeknu vám, co se tu stalo. Nemusíte křičet. Vím, kdo zničil ty počítače. Byl to modrý kočičí kluk a jeho oranžový rybí kamarád. Co to bylo? Další dramatické dan. Ale jak? Sledovali kreslené seriály na pirátské webové stránce. Proč je vůbec navštěvují v jednom kuse zamr? Nechtělo se mi kýchnout. Takže oni hodili tu knihu a vymazali záznam? Ano, vypůjčili si slovník a... Co je to s tebou? Jsi ta nejprimitivnější, nejkrutější, nejdrsnější, nejdivočejší, nejzle... Jsi genius. Stejným rukopisem byl napsaný i ten vzkaz ve slovníku. Odhalila jste pachatele. Máte skvělý postřeh, inspektorko Rusová. Koho by napadlo, že by ta barbarka jako já byla omalená? Cože? Omalená. To slovo neexistuje. Ale jo, je to opak neomalené. Ne, neomalená nemá opak, stejně jako nervózní. A už chápu, jsem nervózní. Jen přes můj pařez! Cože? Už jste se dostali k části, že to všechno dojdete říct s řediteli? Ne, ale měli bysme. Jen přes můj pařez! Mám nápad, hodíme po ní nějakou těžkou četbu. Nefunguje to! Tohle je oddělení memoáru celebrit, budeme potřebovat něco závažnějšího, poběž! Tady, klasikové, tohle je mocná literatura. Počkat, jejich pravá síla je uvnitř, Vojna a Mír. Ne, to byla mírová část. Robin Hood! Danteho peklo. 20 000 mil pod mořem. Jich proti severu. Tak sledujte! Abyste se líbat a s někým, kdo ví, jak na to. Ten titul zněl teda mnohem líp. Jamie, zkus bílou velrybu! Tři mušketýři. Komu zvoní hrana? Jo, bez vyhláška. To je titul knížky. Ne, počkej, v té je na konci mým. Zahnala nás do kouta. Teď tady zahynete, u řeckých filozofů vás nikdy nikdo nenajde. Počkat, proč to všechno děláte? Protože knihy ztratili... Aha. Chceš, abych ti to Zničila počítače, protože se cítila nadbytečně.